velmi neznáme. Tady samozřejmě, někdo se zná, jako já jsem tady. Hele, tady máme nohy, takže podle nich pojedeš. Jasné. Takže, dobrý den. Tamhle nějaký červený centrum svítí. Takže dobrý den. Jménem všech žáků naší školy vás srdečně vítám na našem dnešním dni. Otevřený dveří. Zavřený. Tož to tady vidíte, zavřené dveře, ale nic napsat. Tak, něco otevřené. Tož to. Nikdo tam není, takže je to zavřené. Na dnešním dni otevřeno zavřených dveří. Takže, mé jméno ovšem znáte. Ovšem, jako tady malý takový kubkovárko. Ano, ovšem tady, představ, že jo? Jsme žákyně v 9. třídě. Žákyně v 9. třídě. Žákyní? Žáka? A budu moderovat dnešní setkání. Takže, chodím do této školy už 4 roky. Já jsem chodil 4 roky s Markou Krkubkovou, jako. Jako já se s tou chodím jako už taky 4 roky. Takže, hodně jsem se z toho naučila, že jo? Jako úplný hovno jsem se tady naučil. Jako, samozřejmě jsem všechno věděl, ještě dřív, než jsem se přišel. Tady máš napsáno, že se do té školy těšíš. Já se sem těším, samozřejmě. Ale jenom přestávky. Jako já jsem chodím samozřejmě, že ráda, jako. Samozřejmě, jako špatka, tak vždycky ráda vidí do školy. No to určitě, veď, ty. Česové. Tak jako budu nahoře, veď. Dobrý den! Dále máme na seznamu, jak školu hodnotíte, pane kolego? No, velice stručně, jako je dobrá, jako málo dětí, jako druhý učitelé, jako. A prosím tě, tady máme napsáno, teda podle jako mých zkušeností, jo. Tady máme napsáno, že... Takže, naše školu, když bych já, tak se mi to celkem líbí, co to bude? Jako mně se to taky líbilo, samozřejmě, jako když jsem tam byl, jako, ale už tady nejsem, jako. Ale tohle stranu, já Moc blbý učitelé, že ano. Co mi na to kopeš? Ty jsi říkala, že to na nic. No, v podstatě jo. Takže jako naše škola se připraví žáky na další jako školy. No samozřejmě, já jsem to připravil ještě dřív, než jsem to slyšel. Jako. No, jako víš co, to je myslím, že všechno, ne? Ne, to není všechno, já jsem... To ještě musíme přidat slovo. Tady paní... Nezbyt to jméno, ty blbečku. To je... Tak... Jako... Ne. Já se jmenuji paní... Krkubková. Tak, tohle bylo větlo jako Takže, jaká je, dneska se zabíjelo na Vysočině. normálně v naší škole, teda v bývalé škole, tam byli. Paní normálně dostala šok. Protože přišla a všichni... Byli na Ukažte nás na ukázku, prosím. By vám ukázat smíchy. A tím pádem... Smíchy. Vlastně... Všichni jsme se měli. A pak ten sám tak vzhůru. Pak jsme jí taký majstry pálkou, že to? A jaký majzlej? Tak jako, prostě tamhle jí majzle a ona stává jako prostě. No, najednou, že jak slyšeli prostě ten Dusol. Dusol, Takže... Pána učitele. Krmele, tak ty pana učitele. To je takhle hlupá. Když já jsem viděl. Nahý. Nahý. Tak to to taky. Ano, a pak jako když to všechno skončilo. Tak přijela záchranka. A to přišlo do třídy, jo, to taky udělala tak. Ne, prostě tak přijel, že to naše nejde a zboural z školu. Pro přiletěl do koutí. A to. A normálně všichni tak jako A víte, nám tady lahvičky jako. Tak si všichni rozhodli, že tady 2 kluci se jako odlečou a pak je to tady šuci právě. Až tady budou sklouzit ta čatáky. Jo, protože to je jaký
Fragment porna, no jasně. Ne, knížky, samý knížky, kdo to má budu číst? Samý knížky tady taky. Ty to máš číst. Tak tady se dávám důležitý tady na sport matničkový takový. Takže, co? Takže předvádíme dnešní počasí. Den? Dobrý den, dneska bude 17 stupňů na nulou. Kecáči, že vám mohla není skoro vidět. Promiňte, dneska nebude vidět. Takže, ty jsi na sport, ty. No jasně, tak já probudu. Dneska se nesportoval. Dnešní počasí je celkem krásné. Dnešní počasí je tam a samozřejmě síní sluníčko a za chvíli máme hlášeno, že spadne meteory. Takhle. Budu padat, že jo? Tak tady srazí celou naši školu. Počkej. Tak teď jdu na sport trošku. Tak dneska to sportovalo velitáko. Až to vlastně nic nemá. Toto byl Toto byl skok do dálky samozřejmě. My tady máme experta s dlouhejma nohama. Jako to, tamhle hupsu, jako a dobrý. Mám takhle hupsu na záda, víte? A pak jim odnesu dál. A je konec. A je konec. Když to naslyšíme, já taky se nevím. To byl konec kamerejské relace. A teď ukážeme přednes. Tak, a teď končíme, loučíme se. Konec drama. Co? Já budu tady právě. Původní zpravodajská relace nově. Uklízení vyrostlo. Jo, ty to helium, taky se to tady vidět. To není helium, takovou tě bylo. Takovou tě bylo, tak dobrý. No, vidí to. No, tak mám to helium. Jdeš ale duplo. Ať ti dám službičky učitelů. Lidská relace uvádí. Tak, už jsem se zase probral, jako. Yes. Takže, co máme na programu dnes? No zase bude nějaký sport, který se nevydařil. No tak ty jsi mi nedopovídal sport, takže můžeš dopovědět sport. No nic se nedělo jako. Tady máme dnešního hosta. Počkejte na speciálního hosta. Karolínu. Matějko. Matějčkovou. Otočte se, pana. Dobře, tak se víc skrytá. Fakt bude skrytáno. Takže je to hostem ve sportu. Ve sportu samozřejmě. Byl na olympijských hrách. Je to závodnice Formule 1. Tož to není olympijský sport. Jezdí tým, dejme tomu Red Bull tým. Red Bull tým, můj tým jezdí samozřejmě. Jasně, jezdí Red Bullem a toho včera porazila Argentince. Porazila takhle Brazilce, Španěla, takhle. Alonze. Alonze, Španěla, že jo, jako. Nikam. Takže, ona včera taky. Včera porazila jako určitě, i mě jako Jirko, samozřejmě. já jsem včera jela sama taky, jako jo. Dojela jsem těch světelní. Já jsem předjel v obě, ale pak jsem vyletěl za táček. Protože já jsem to do něj trošku Šťouchla, no. šťoukla jsem do něj. Až jsem z toho vyletěl. No a tady zmiňovaná neznámá. Neznámá závodnice. Bylo to ve všech zprávách. A bude z toho hromadu peněz pro Red Bull a takže i do mě kapsy. Já jsem taky v týmu Red Bull. A To je stala se zásadní mistrem šéf. světa, jako jo. Mistrem světa F1. F1.
Tož to je F a tamhle to je jednička. Takže jenom po pouhé 3 vteřiny. 3 vteřiny. Byla mistrně šéfa tady za ní a já jsem byl za ním, mám totiž 10 sekund. No, víte co, tady jako trošku ubral, to bylo taky 20, já tak jako já jsem ten čák, tak jako. Ty si to můžete dovolit, čo? Ak si byste chtěli vědět, kolik za to dostává. Kolik dostávám já za ní? Ale tam máme dalšího toho komentátora. Komentátor závodních sportů. Komentátor! Tak to je zatáčka. Zaber komentátora, pokud chce být viděn. Nechce To komentátor. To je náš komentátor. Ten včera komentovala závod. A to zase vyležel do zatáčka. Teda myslím, jako komentovala ho fakt dobře. Pojďte se mezi nás. Mohla byste nám něco říct o včerejším zápase? Hlavně u mě, samozřejmě. Prostě, že jo? No, dobrý to bylo, vyhráli jste. Vyhráli, ale místa první. Přesně se pršelo, ze začátku všichni jeli a zelenej, a pak jeli na motorkách. Zajetej, samozřejmě máš na teplo. To víš asi jaký rozdíl mezi zelenou a modrou. Vy, tamhle to je modrý perenková. Tady je zelená modříčková. A já jsem růžová. Šíšová. Červený balónek tady. Červený balónek. A víte, jak rozdíl mezi modrou gumou a Marikou? Žádný. Já že jsem guma, ty jsi guma, ty gumo. A ještě modrá. Já jsem černá guma. Tady někde modrou. Ježíš, tady. Děkuju. Já. Takže. Jedem. Jo. Teď. A tady máme novou knihu. Formule 1 20. století. Dějiny 20. století a jak si zapomněl. Tady máme spoustu obrázků. Spoustu jezdců nezapomněl. To už se tady madam závodnice nedělá. Jo. To už takové jako tohle. Ale za pouhých. Tadadá. 100 let. Teda návodnice. Já jsem na koruny. Za pouhých. 100 korun. Se jezdil závod. Tuto knihu si budete moc koupit až za pouhých 100 let. Promiň, za 100 let bude stát 100 korun, teď stojí 1000 korun. Tak, to by byl úvod na knihu. My to tady počteme. Jako paní, co tady vyká, teda ty. Tohle být pirátská formule na závod. Tady. Ty máš jezdce. Tož to tady jezdci. Tohle být nový vynález. Voda. Dobrá voda. Dobrá voda, která vypadá jako formule. Tady je ESO ze Formule 1. Ano, tady máte vodu, kterou byste mít, když chcete tuto knihu. Velmi chutná, protože tady paní neznámá jeskyně Pana neznámá jeskyně pila. Jeskyně, co se robí? Tak tady ochutnáme a bude se jezdit. Pouhé mě vteřiny po závodě. Pouhé na pití. Zajistí první místo v závodě. Tak jo, ale už jeme. Pouhé na pití zajistí to, že se cítíš jako závodník. Ano, ale je to drahé. Tady jeskyně musíme platit Red Bull. No, tady komentátorům musíme dát platit dvojnásobek, že jo? Co? Moc tak tomu dáváme. Včera normálně se tam... S vodkou normálně. Jo, ty jo. Nebo tadyhle jako... Šlapa do mikrofonu. Jo, nevím, tam dáme něčeho štaknout. A tak to... No to je drahý, to já neplatím. Ale to... To platí tady moje šéfova. Jo, děkuji, já jsem tvé šéfova. Ha. Ale já jsem vyšší než ty. Ale... Asi nemyslíš. Tu tady lezu celou dobu. Třeba tebe vylej, počkej. No jasné, to je drahé jako svině, ale to nelejeme na zem. Co ty tady mluvíš prostě, ty? To bude výpad. To vyjde výpad. Kdo to ví? Dobrý den, Dobrý den! další jeskyně, to
to zaverte záběr. Další jeskyně. Točíme záběr. Další jeskyně, která byla těsně za tady paní neznám. Za panem neznám. Kopava. Za panem... Ta byla čtvrtá, taky se Dívá, tady máme přímý přenos z volejbalu. Z fotbalu. Teda z nohejbalu. Toto Red Bull se financuje i tady volejbal. Tady máte přímý přenos. Kop. A přihrává opadá. A jsme! Už to jsem se zapojil, jako takže. Jako, jsi komentátor, ale jako... Já jsem to tady jako šéf. Basketbal. A jsme, a je to sport. Pro Red Bull. Tož to tady zastupuje Red Bull a tady zastupuje komentátorskou show. Jo. Red Bull vyhrál samozřejmě. No, to je důležité. Přihrávka. Jak všechno, to si moc nespadl černého. Trefanu citlivého místa. Jak se nazývá? Pod citlivé místo. Ale balónka. No? A teď pak předvedeme Gangnam Style podle Chesal Stylu. Vypadá to jako kachnále. Je to prostě... Tak dělejte, paní Malikové. Já to neumět, jako vy, pane. Pane neznámá, tak začněte makat. Paní nemaká, dobrý den.